Zdarec, vítám vás u tohoto videa. Dosáhli jsme 500 odběratelů a 100 000 zhlédnutí. Chtěl jsem se vám odvděčit. Mohli jste se zeptat na jakoukoliv otázku. Zde jsou mé odpovědi. Nevidím žádný důvod, proč by Kosovo mělo být Srbsko. Što jste říkali? Kosovo je Srbsko. Já dabuju úplně na is gone. I've never felt this way before, and now I know.